Jednoduchý nápad, jak zajistit vrata před vyjíždění z garáže, aby se nám nezavřela. Někdo používá různé podpěry, což není dobré. Stačí použít kulatinu 10 mm. Do rámu vyvrtáme díru 6 mm a šroub dáme 60 mm dlouhý. Na konci kulatiny uděláme očko a přivaříme kousek plechu, to je proto, abychom mohli s tím manipulovat, a takto je zajištěný dobře vrata. To samo uděláme na druhé straně. Pro TV Prima Jan Tejmer.